Krásné slunné odpoledne, vážení přátelé, a pojďme zase na nějaký stručný přehled zpráv. Je potřeba se zaobírat Srí Lankou, Ceylonem a podobně, protože na Srí Lance je bankrot, státní bankrot, a premiér vyhlásil, že nejsou schopni platit svoje závazky a co je vůbec nejhorší, nejsou schopni do zemí importovat ropu. Co to znamená? Společnost ceylonská, srílanská, která dodává ropu do Srí Lanky, tak dluží svým dodavatelům neuvěřitelnou částku, a to je 700 miliard amerických dolarů, a není schopná krýt závazky. A dokonce to došlo tak daleko, že jim firmy nechtějí prodávat ani za hotové peníze. Tak do takovéhle situace se Srí Lanka dostala. To není samozřejmě věc, která vznikla včera, to je dlouhodobá záležitost, ale to se může stát komukoliv, a vzhledem k tomu, že žijeme ve vázané ekonomice, kdy jsou jednotlivé bilaterální vztahy a je cirkulární ekonomika, jsme na sebe vázáni, tak nemysleme si, že to na nás nebude mít dopad. Samozřejmě, že to na nás bude mít dopad. Protože Srí Lanka je obrovským vývozcem nejen čaje, ale i dalších komodit, které jsou důležité a jsou na trhu a používáme je prakticky denně. Pokud se nepletu, tak mezi ně patří i skořice. A tohleto je veliký problém. To znamená, to je takový první impuls a zdvižený prst a další státy podle mě budou následovat. Další zpráva, která je, tak probíhají čistky nejenom teda v hnutí STAN, ale v straně TOP 09. A odešli už dva pražští zastupitelé, Doležal a Fémr. A myslím si, že další budou následovat. Tady vidíme, že to je opravdu kauza, která je prorostlá napříč politickým spektrem, které se tváří pravicově. A je to to politické spektrum, které právě vévodí hlavnímu městu Praze ve svých jednotlivých obvodech, protože samozřejmě hlavní město Praha je statutár, zároveň je v uvozovkách kraj, protože primátor má statut hejtmana, a jednotlivá ta Praha 11, Praha 9 a tak dále, tak mají své starosty a svá zastupitelstva. Takže myslím si, že to bude velmi, velmi zajímavé ještě sledovat, a když se podíváte na ty hlavní aktéry, co se kolem nich děje, a co prosakuje a kam jdou ty nitky dál, tak ono to v podstatě je tak, že mně to připadá, že ten hlavní aktér, který teda je nesvéprávný a už to tvrdí asi 20 let, nebo jak dlouho jsou ty posudky, které se opakují samozřejmě cyklicky po 3 až 5 letech a potvrzují to, tak to vypadá, že skutečně to bude bílý kůň a nastrčená figura, že za ním je někdo jiný. A jsou to samozřejmě mafiánské struktury z 90. let. Takže máme tady takové obnovené 90. nejenom jak jsme koukali na seriál oblíbený 90. ale máme to i v tomhletom. Dneska teda musím říct, že je spousta práce, spousta z vás mi telefonuje, píše, jak SMSky, tak e-maily, tak do Messengeru, WhatsAppu a tak dále. A musím říct, že člověka to na jedné straně velmi těší a na druhé straně už jsem taky trochu vyčerpaný, protože do toho normálně pracuji a najednávám další portfolia. A není to vůbec nic jednoduchého. Já vám, přátelé, přeji, abyste měli krásný slunný den a ať se vám daří. Na viděnou.